Ahoj všichni, jmenuji se Ondra Hutník a jsem šéfkuchař v restauraci Dvůr Perlová voda. Teď vás vítám u mě doma u dalšího dílu seriálu Gurmánské vaření bez zbytků. Cílem je předcházet plýtvání. Co si budeme povídat, v kuchyni vzniká velké množství obalových a potravinových odpadů. Z jakvkuchyni.cz vám chci ukázat, jak využít maximum potravin. I ze zbytku jde připravit vynikající jídlo. A taky vám poradíme, jak správně třídit odpad. Určitě se vám stalo, že navaříte spoustu rýže, domění, že je to tak akorát, ale spousta rýže vám zbyde. Podobně můžete využít i staré jablko. Zbylá rýže a jablko na vyhození je ideální kombinace pro náš další recept. Ukážeme si, jak připravit sladkou rýži s vanilkou, s kořicí a pečenými jablky na kalvádosu. A na tento recept potřebujeme rýži z předešlého dne, konkrétně 180 gramů, 50 gramů másla, půlku vanilkového lusku, který můžeme nahradit vanilkovou esencí, 2 kusy jablek, 6 lžic třtinového cukru, 50 ml kalvádosu, 70 ml jablečného džusu a 200 ml smetany. Tak a jdeme vařit! Prvním krokem je, že nalijeme smetanu do hrnce, dáme pěkně to ohřívat, aby se to smetana zavařila. Další ingrediencí je třtinový cukr. Poloviční dávku použijeme do sladké rýže a zbytek použijeme na jablka na kalvádosu. Takže odměříme si 3 lžíce do smetany. Necháme to svářet. A nyní si tam překrojíme vanilkový lusk. Vlastně ty části z toho vanilkového lusku, který už nejsou potřeba, tak se dají dát do obyčejného cukru a tím vlastně si uchováváme krásně voňavý vanilkový cukr. Takže určitě nikdy ty slupky z vanilkových lusků nevyhazujte, je to hrozná škoda. Použijeme zase někdy příště. Zamíchám, zatím tam máme smetanu, třtinový cukr a vanilku. A nyní můžeme přidat i rýži. Pořádně to do toho zapracujeme. Není potřeba tu rýži v té smetaně dlouho vařit. Nechceme mít přece jako rozvařenou rýžovou kaši. Chceme mít jen ochucenou rýži. A jenom jako do té fáze, než se nám ta smetana vpije do té rýže a pak vypneme, odstavíme a necháme na teple, než budeme servírovat. Takže zatím takhle fungujeme a pokračujeme s jablky. Do druhé pánve, kterou jsme si dáme rozpálit, přidáme třtinový cukr. Jo, necháme lehce rozpustit, nepotřebujeme vyloženě udělat karamel, ale necháme trošku rozpustit. Jakmile se nám začnou ty krystalky rozpouštět, tak přidáme máslo. Tak, tady zamícháme zase s rýží. Ještě pořád je to hodně tekuté, takže můžeme vařit. Přece jen ta pokorálá rýže ze včerejšího dne přece jen potřebuje trošku tekutiny. Takže zatím pokračujeme. Tady se nám cukr začíná postupně pomaličku rozpouštět, takže my můžeme přidat máslo. Necháme máslo a cukr lehce spojit. Jakmile se nám máslo rozpustí, můžeme přidat pálenku. V tomto případě je to kalvádos, jablečná pálenka. Dáme jablka, tak co jiného se k tomu hodí. Tak, jak vypadá rýže? Tak, rýže je ještě stále tekutá, ale myslím si, že už ji můžeme vypnout, odstavit a ona ještě bude natahovat tu tekutinu během toho času, co budeme dělat ty jabka. A ty si mezi tím můžeme začít krájet. A takový jako větší kostičky, rustikální. Nakrájíme, nechceme, aby se rychle udělali vlastně v tom cukru, který je hodně rozpálený, takže aby jsme neměli jablečný pyré, ale spíš jsme měli jenom orestovaný jablka,
který budeme ještě podlévat, takže nechceme, aby se nám jako rychle rozvařily. Chceme před tom chvilku dusit v té pálence a v jablečném džusu. Tady máme krásně spojené máslo a cukr. Udělal to takovou krásnou emuzi. Hodíme do toho jabka. Teď to můžeme lehce prohodit, aby se nám to prohnulo. A nyní konečně přichází čas na kalvárus. Zalijeme pálenkou a alkohol zase musíme nechat odpařit, chvilku zredukovat. Zkontrolujeme, co nám dělá rýže. Ano, už to začíná být ono. Ono vlastně, jak je v té teplé tekutině, v té smetaně s tím cukrem, s vanilkou, tak furt jako do sebe absorbuje spoustu té tekutiny, takže z toho bude krásně krémová, takový jako risotto sladký v podstatě. Teď už nám pouštějí i ty jabka šťávu, alkohol už je odpařený, podléme jablečným džusem. A teď potřebujeme sprutka vyvařit tu tekutinu a v podstatě ty jabka, aby nám skaramelizovaly, aby se obalily tím cukrem, obalily se vlastně tou chutí té pálenky. Je tam ten cukr, je tam to máslo. A teď ještě, aby to krásně vonělo, přidáme jeden kus celé skořice, s kterým to vlastně budeme celou dobu redukovat. Jenom to tam necháme rozvonět a před servírováním samozřejmě tu skořici z toho zase vyndáme. Tak a my jsme v podstatě připravení servírovat. Ta rýže nám opravdu nádherně nabobtnala v té smetaně s tím cukrem a vanilkou. Jablíčka jsou zredukovaný v kalvádosu a v jablečném džusu, jsou balený cukrem a je tam krásně vonět ta skořice. Skořici z toho teda vyndáme. Tak, krémovou rýži sladkou dáme do talíře. Jablíčka dáme nahoru, tak nějak jako různě je tam rozmístíme. Klidně můžeme použít i trošku té šťávy z těch jablek na tu rýži, protože přece jenom ta nám dělá jako velkou chuť. Je tam cítit i ta pálenka, ten džus a ta skořice. Tak a teď to můžeme jenom ještě dozdobit. Mám tady nádherné mikrobylinky. Jelikož celý ten pokrm je šíleně sladký, tak ho jen lehce osvěžíme, protože já tady konkrétně teďka mám trošku pár listů šťovíku. Tak, jen tak to tam pohážeme takhle nahoru a máme sladký pokrm hotový. Já vám všem přeji dobrou chuť a budu se na vás těšit u dalšího dílu Vaříme bez zbytku. Jo, abychom nezapomněli, nápojové kartony, které se používají k balení džusů, nebo třeba trvanlivý smetán obsahují až 75% kvalitního papíru. Využít z nich lze ale i hliník či plast. Papír můžeme recyklovat až 7x. Tak to třiďte.